Dobrý den, vážení diváci. Po volební koalice předvolebních koalic se chystá do Strakovy akademie. A máme si prý na co těšit, neboť dojde ke změně, a to sice k lepšímu. Dnes se však té velké radosti dočkáme, podívejme se pro jistotu na finanční předpoklady o něch lepších zítřků. Před volbami nám Slepenec spolu sliboval méně rozhovozovačnou politiku s tím, že ročně jejich případná vláda uspoří 125 miliard korun českých. Dnes už nová koalice hovoří o pouhých 100 miliardách úspor a navíc hodlá rozmnožit řady ministrů hned o tři činovníky, jež bez patřičních úřadů jistě nezůstanou. Do toho všeho propukla v Evropě energetická krize, co by důsledek eurounijní zelené politiky vypuštěné ze Cvoghausu. Neadekvátní protikovidová opatření fatálně prohloubila státní dluh a poškodila celá ekonomická odvětví. Dnes je tu se mnou národohospodář Miroslav Ševčík. A to proto, aby okomentoval případné sestavování státního rozpočtu po případě další fiskální aspekty politiky nové koalice. Vážený Miroslave, jak byste se staval vy sám rozpočet v té situaci, kdy už na nás dopadly a ještě dopadnou rány egyptské. No tak já bych samozřejmě se nejdříve poučil z historie, a to poučení můžeme vzít, například z 80. let od Rogera v na Novém Zélandu, který byť byl lejbrista, tak prostě vytáhl Nový Zéland z hrozného srabu a postavil tuto zemi do čela zemí, které jsou dneska na prvních místech v indexu ekonomické svobody a které jsou na prvních místech právě i v tom, že hospodaří poměrně zodpovědně. Pak bych si poučil od Bati, a samozřejmě bych se snažil nevyhazovat peníze. Je naprosto stupidní, úsměvné a směšné to, co se nám snaží namluvit stávající vytvářeči vlády, že ty tři další úřady nepřinesou další náklady. My to vidíme, jsou to sice jednotlivé miliony, které se ale pak skládají do desítek a 100 milionů. Týká se to například i dalších funkcí v poslanecké sněmovně. Prostě jistě něco nám slibovali, ale určitě to plnit nebudou. Jak bych postupoval? Konkrétně bych postupoval tak, že všechny kapitoly rozpočtu, které máme v, rozpo, v našem státním rozpočtu, jich 48, tak bych zvážil, jestli všechny musí být. Já mám na svém seznamu asi sedm 7, 7 kapitol, které by tam nemusely být, ale to se nepodaří udělat na příští rok, to by byla spíš záležitost dalších let u všech těchto kapitol by je rozdělil do tří skupin. Tak, aby se v té první skupině, kde by byla většina těchto kapitol, by ten, který, který spravuje tuto kapitolu, dostal za úkol, sorry, tady máš rozpočet, který bude na úrovni letošních výdajů a snížíš tyto výdaje celkové o 10%. Jestli to neumíš, tak tady máš podmíněně do po června, abys to udělal, když to neuděláš, běž pryč. Každá ta kapitola má svou vatu. To, když odchází pak ministři, a kteří už nedělají politiku a to přiznávají, ale samozřejmě tím, co tam budou přicházet, tak to nebudou chtít, protože budou chtít mít na přerozilování co nejvíc peněz. Co samozřejmě... politické ziskovky? Politické ziskovky ty ovládají svět prostřednictvím Vila Gatese a Soroše a u nás je to obdobně. To znamená, samozřejmě těch by se to dotýkalo jako prvních, protože tyto peníze daňových poplatníků jdou do kapes soukromých osob a v žádném případě by to tak nemělo být. Jsou tady určité možná až vyšší částky. My víme, že pro příští rok je například plánová nárůst zhruba o 14-15 miliard do rozpočtu ministerstva obrany A víme, že nejsme v Afganistánu. Nemusíme teď podle mého názoru pořizovat americké 12 vrtulníků za 17 miliard, i když to nejde do příštího rozpočtu jenom do příštího roku. Nemusíme nakupovat zbraňové systémy z Francie a z Izraele, nemusíme ani do budoucna nakupovat takové a takové pandury. Stačí nám to, co bychom si byli schopni vyrobit, protože my jsme byli v tomhle sobě stační a nemusíme to nakupovat ze zahraničí a tím pádem by se mohli snížit náklady. Jsou tady samozřejmě další částky, které by se daly ušetřit, nicméně k tomu by chtělo politické rozhodnutí a chtělo by tomu mít takzvané, jak u nás na Moravě se říká, mít na to koule. Jo, a to bohužel ta stávající skvadra asi mít nebude. Mimochodem, nevím, jestli si občané všimli, že pro tuto složitou dobu tam nemáme ani jednoho ekonoma. Toho jediného, který by byl schopný něco udělat, a udělat racionální rozpočet pana Honzu Skopečka, tak toho uklidili do, na místo předsedu poslanecké sněmovny. A podle mého je to pro něho lepší, protože to, co nám připraví tato vláda, tak to nebude asi nic moc, takzvaně k Za to tam máme spoustu lidí, kteří patologicky milují Evropskou unii a jsou poslušní a budou vykonávat to, co bude chtít Evropská unie. No to je další problém samozřejmě, protože z Evropské unie sice nám přichází nějaké drobné, nicméně málo kdo ví, že pro příští rok se počítá, že do Evropské unie pošleme skoro 60 miliard korun. My tam pošleme, které by se mohli využít i pro naše potřeby, ale z Evropské unie nám řeknou, oni to ví lépe, v úvozovkách samozřejmě, aby to někteří nepochopili, že to myslím vážně, kam je máme dát a za co je máme utratit, to je další subkapitola, která by se mohla trošku pokrátit. Samozřejmě jsou tady ještě další subkapitoly, nesmíme zapomenout, že tady platíme pořád církevní restituci miliarda k miliardě, je to přes 2 miliardy pro příští rok a je nutno říct, že dle mého názoru se dá ušetřit už v samotné základu, protože ten plánovaný deficit pro letošní rok, který byl 500 miliard, tak doufám, že tato vláda ho nedosáhne a že to bude něco kolem 400 miliard, protože za těch prvních 10 měsíců je to zatím 335 miliard. Ale moc optimistický nejste. No, doufám, že jo, že tam nebudou rozpouštět, protože zase si myslím, že přece jakousi spoluzodpovědnost pro naše občany mají. Takže zásadní věc je šetřit v každé kapitole, přemýšlet o tom, jestli všechny ty kapitoly rozpočtu opravdu potřebujeme. A je to otázka i takových záležitostí, jako my dáváme strašně moc peněz na vědu a pořád se říká, že budeme dávat víc a víc peněz na vědu, ale občané neví, že tu vědu, kterou my tady financujeme, tak vlastně my si platíme americké časopisy, aby se tam vydávali obskurní Čá, články, kde jsou třeba 20 spoluautorů, za to se platí, takže my za ty peníze české platíme americké vydavatele v těchto časopisech. Je to směšné pro společenské vědy, myslím si, že to má význam v nějakých technických a medicínských vědách, ale na, na druhou stranu si myslím, že i tyto peníze zbytečně plynou do zárančí, které by měly zůstat tady. Jsem přesvědčen, že kdyby jsme sestavovali rozpočet u nás na Národospodářské fakultě, tak že bude tvrdý sice, bude sociální, protože nejmenší doteky v oblasti výdajů by se týkaly Ministerstva práce a sociální věcí, který je vlastně největší kapitolou, přes které tečou všechny transferové platby, ale myslím si, že by byl racionální. A určitě bychom nedopustili to, aby správcové kapitol si pořád nafukovali ty rozpočty do nekonečna. Milí Miroslave, děkuji za rozhovor a s vámi, milí diváci, se těším na další pokračování cyklu O čem se mlčí.